Privatizace bytového fondu v Karlíně a v Dolní Rybní nebyla doposud možná, vzhledem k tomu, že po povodní v roce 2002 zde byl poskytnut úvěr od Evropské investiční banky a zároveň zde byla podmínka po 30 let nenakládat s tímto bytovým fondem. Náš cíl byl jednoznačný, vyrovnat tento úvěr a zároveň zrušit tuto podmínku od Evropské investiční banky tak, aby privatizace mohla zdárně pokračovat. Nebudu dále již řečnit, předám tady slovo panu místostarosty Ondřeji Grossovi, který má u nás na starosti majetek, aby vám k tomu řekl více a pak již bude prostor na vaše dotazy. Dobrý den, já vás tady všichni taky rád vítám v Karlíně, myslím, že na tom správném místě. Nás čeká privatizace bytových domů v Karlíně a v Libni, které mají v sobě zhruba 1650 bytů plus další dva domy nebo dva technologické celky na severu městské části. My jsme velice rádi a já osobně také, že se nám povedlo vyjednat s magistrátem a Evropskou investiční bankou zkrácení blokace na privatizaci těchto domů z roku 2033 do dnešního dne. Nebylo to jednoduché, v minulém volebním období jsme se nesetkávali s magistrátem zrovna s dobrou vůlí. Já musím říci, že po výměně vedení hlavního města se nám poměrně rychle během roku podařilo vyjednat, že ten úvěr bude předčasně splacen, blokace zrušená a my budeme moci konečně nájemníkům v Karlíně umožnit, aby se také účastnili privatizace. Já sám jsem se střetnul s panem primátorem docentem Svobodou, který na tu naši snahu reagoval naprosto pozitivně, v tomto smyslu vytvořil tlak na úřednický aparát a, jak říkám, během roku se to povedlo. Nás čeká zítra zastupitelstvo, které by mělo definitivně odhlasovat jak podmínky prodeje, tak seznam bytových domů, které budou zařazeny do této vlny privatizace. Materiály s hlavními informacemi jste všichni dostali a dám prostor pro to, abyste se ptali na to, co vás zajímá. Tak já bych se možná rovnou zeptala poslední podmínkou ještě zastupitelstvo hlavního města Prahy, kdy potom budete hlasovat zítra, zastupitelstvo Prahy, kdy by mělo? Zastupitelstvo během několika týdnů. My máme přislíbeno už od Evropské investiční banky předběžný souhlas s tou privatizací, to znamená, nic by nemělo bránit pozítřku, abychom mohli v prvním pololetí tohoto roku rozjet privatizaci karlínských domů. Ještě možná taky, jak už tady, že kolik těch bytů bude a co lze říct, kolik třeba za to dostanete a na co případně ty peníze budou použitý? Dá se říct, že hrubý odhad výnosu z privatizace, to znamená z privatizace bytového fondu v Karlíně a v Dolní Rybní by měl být 2 miliardy, část těchto prostředků uložíme u finančního ústavu v rámci tzv. Fondu budoucnosti a zbývající část půjde zejména do zlepšení života občanů na Praze 8. To znamená to, co naši občané na osmice nejvíce potřebují. Mohu zmínit například obnovu koupaliště na Ládví, další zkvalitnění sítě dětských hřišť a sportovišť a tentokrát už i u základních škol, u mateřských škol. Finanční prostředky půjdou také na obnovu chodníků na sídlištích, které jsou ve velmi špatném stavu. Připravujeme rekonstrukci Elznicova náměstí v Libni poblíž Livenského zámečku a naše radnice rovněž usiluje o svěření zanedbaných pozemků a jejich a má v plánu následnou obnovu. Tady bych zmínil zejména park nad Palmovkou, který v současné době vlastní České dráhy. A tady již probíhají jednání o tom, aby přešel do naší správy a znamená, mohli jsme z ní udělat plnohodnotný pár. Rámcově podle orientačních posudků by se mělo jednat o ceny mezi 15 až 20 tisíc korunami, samozřejmě podle lokality. Já nevylučuji individuálně, že některé ty domy budou odhadnuty na vyšší, ale i nižší ceny. V současné době bychom se, jak znovu opakuji, měli pohybovat rámcově mezi 15 až 20 tisíci korunami za metr. Samozřejmě poskytujeme nově vznikajícím družstvům nájemců
za symbolickou korunu jednací sál v Bílém domě, tak aby se měli kde scházet. Ony ty družstevní schůze na schodech nebývají důstojné a většinou pan notář se cítí zvláštně, pokud na schodech má něco ověřovat, takže to je další věc, kterou jim chceme pomoct. Samozřejmě jednání s bankami o případných úvěrech necháváme zcela na budoucích družstevnících, protože si myslíme, že do toho nemá městská část co zasahovat. Teda mi se právě 8 nezavazuje k tomu, že v případě nezájmu nájemců nemovitosti zůstanou a nemovitosti nedále ve vlastnictví hlavní města Prahy ve zvěřené správě Prahy 8. To znamená, že to prodáte s těma lidma? Já vám to velice rád vysvětlím. Tato formulace tam je už od minulého volebního období. Je tím jasně dáno těm nájemcům, že netýká se to vedení současného do roku 2014. Nicméně pokud dnes ti lidé odmítnou privatizovat svůj dům, to znamená, nenajde se tam potřebných 50%, nikdo jim nemůže zaručit, že po roce 2014 nevznikne nová reprezentace na radnici, která se rozhodne i na základě toho, že už jednou odmítli, že jejich dům bude prodán v nějakém výběrovém řízení a podobně. Takže my bychom tímto rádi dali najevo, že tato příležitost se možná nemusí opakovat v budoucnu. Ale jak bylo vidět i v minulé privatizaci, která probíhala v minulém volebním období, zejména teda v severní části Prahy 8, tak ten zájem byl více než 90% a mohu říci, že vzhledem k tomu, jak nás obyvatelé z Karlína, z Dolní Libně, řekli, bombardují dotazy, kdy už se konečně bude privatizovat, tak bych si dovolil tipnout, že ten zájem tady v této oblasti bude ještě daleko větší.